Plzeňská a Karlovarská krajská liga dospělých pokračovala v sobotu 26. ledna svým 16. závěrečným kolem. Umístili jsme se, pokud se týče plzeňské skupiny, tak na 6. místě, to znamená na posledním plzeňské skupině. V celkové tabulce jsme na 9. místě. Sobotním soupeřem byli tachovským Farmáři z Trstěnic. Po dnešním soupeři jsme věděli, že je v tabulce poslední, jestli se nepletu, tak i bez bodů, a očekávali jsme jednoznačné vítězství. To se však nepodařilo. Tachovští hokejisté sice celý zápas vedli, konečné skóre 9-7 pro Tachov, však není dle manažera a týmu Petra Vrány výsledek odpovídající kvalitám obou týmů. Protože si myslím, že jsme soupeře poněkud podcenili a místo, abychom na něj nastoupili a přehráli ho hokejově, tak jsme předvedli utrápené vítězství o 2 góly. Šli jsme rychle do vedení, to nás asi uspokojilo a už jsme zase nedodržovali svoji hru. Hráli jsme hurá hokej nahoru dolů, nepřihrávali jsme si a to pramenilo mnoho chyb a taky mnoho obdržených gólů. Začali jsme velmi zvolna, prostě přizpůsobili jsme se tempu soupeře a ani v obraně, a to nemyslím jenom obránce, ale celkově celý tým, jak útočníky, obránce, se prostě nedařilo. A jaké je hodnocení základní části této sezóny? Sezona se mi nehodnotí úplně lehce, měl jsem poněkud jiná očekávání, musím ji označit za nevydařenou. Sezonu nemůžeme hodnotit vůbec žádným úspěchem, že jo? Skončili jsme předposlední, sice play-off nás nemine, ale určitě neúspěch. Dá se říct, že jsme propadli ve všech herních činnostech. Nemůžu říct, že by nefungovala jenom obrana nebo jsme nedávali dostatek gólů, prostě kompletně celkové týmové pojetí nebylo úplně ideální. Je pravda, že před sezónou nás oslabil odchod několika hráčů, nicméně na to se nemůžeme vymlouvat. Tým doplnili junioři, od kterých jsme ovšem měli poněkud vyšší očekávání. Musíme tvrději pracovat v trénincích a vytrvat, protože samozřejmě ti mladí hráči nemají dostatek zkušeností. Nastupujeme proti týmům, kteří tam mají borce zkušené, kteří si zahráli třeba i druhou ligu, první ligu nebo extraligu juniorů a jsou samozřejmě zatím daleko hokejovější a hlavně kompaktnější jako týmy. Zlepšení výkonu by Petr Vrána rád viděl již v nastávající vyřazovací části ligy. V prvním kole playoff budou týmy rozděleny na plzeňskou skupinu a skupinu karlovarskou a první kolo playoff budou hrát v těchto skupinách mezi sebou. Na naše hokejisty v prvním kole playoff čeká pravděpodobně silný tým HC Klatovy B.